Vítám vás lidi u mého historicky prvního vlogu, který jsem kdy natočil. Oh, můj první vlog. A few moments later. Vítám vás lidi u mého historicky prvního vlogu, který jsem se rozhodl natočit na mém YouTube kanále. Když tedy nepočítáte 5000 odběratelů, což byla katastrofa, kde byl úplně na hovno obraz. Tady by měl být trošku lepší, ale zase na to tady na hovno audio. Takže za to se omlouvám, ale víte co, něco za něco, YouTube málo platí, blame them. Dneska jsem se rozhodl, že natočím tenhle vlog, jelikož mě čekají menší změny na mém YouTube kanále. Já se nedívám do kamery, já se dívám přímo na obrazovku, což je hrozně na piču, ale nejsou zvyklí, takže omlouvám se. Jak jste možná mohli poznat podle názvu videa, tak mě čeká taková menší pauza na mém YouTube kanále, respektive mě čeká dovolená, která bude trvat týden a něco málo, jelikož nemůžu hned natáčet epizody, víte co? A proto natáčím tenhle netradiční vlog, jelikož proč trošku neukořenit věci, víte co? Ty vole, to už je tak čtvrtý střih, já nemůžu vůbec mluvit do kamery plynule. No, asi jsme na tom stejně všichni youtubeři. Tohle ale dneska nebudeme řešit. Pointou tohle videa je, že od 13.7. bohužel pro vás, bohudík pro mě, nebudou videa na tomhle YouTube kanále, nebo aspoň skoro, jelikož já, jak můžete možná vidět... Mám se opístič. Kurva, co to mělo, pičo. 6.5 hours later. Já mám ty fejly tam schválně nechám, stejně to úplně jedno. Co jsem chtěl říct je, že od 13.7. nebudou na tomhle YouTube kanále téměř žádná videa, ale mohli byste možná očekávat menší vlogy, dalo by se říct se mnou právě z destinace, kam letím, čím si nejsou opravdu jistý, jelikož jsem to nikdy netočil a nevím, jestli vás to vůbec bude zajímat. Nevím, jestli to vůbec mám tahat na tenhle YouTube kanál, kde mám vlastně věci ohledně Vovka a všeho ostatního. Sice zde mám povídky s Mitchem, ale to je takové mech, stále povídám, takže víte co. Není to úplně, jak by řekl Angličan, out of contest z tohle YouTube kanálu a proto si myslím, že to sem celkem zapadá. Na druhou stranu si nejsou jistý ohledně těch vlogů, takže kdybyste chtěli náhodou vlogy, které budou právě po 13. právě z té destinace, kam letím, jakože třeba, hej, tady jsou Mitch, tady jsou na hotelu, tady jsou nějaké píčoviny a takové, tak mi tam pište do komentářů, anebo můžu udělat i anketu, to je úplně jedno. Rozhodně mě bude zajímat váš názor. Takže menší rekapitulace, jelikož já opravdu neumím mluvit plynule, už teď jsem to posral, jako jsem řekl, nemluvím, bla bla bla, to máte úplně jedno. Chci, abych to zrekapitulovat, od 13.7. po následující týden, anebo možná dva, nebudou vůbec žádná videa na tomhle YouTube kanále až na vlogy, které bych mohl natáčet, ale na to potřebuji, abyste vyřekli v mém YouTube kanále, jestli to mám natáčet, anebo nemám natáčet. Takže když tak navštivte anketu, která bude v popisku videa, takže když kliknete někde tady by to mělo někde být, tak to jo, dobře, mělo by to tak být. Tak zde můžete jednoduše hlasovat. A to by bylo prakticky všechno pro tuhle informačku. Tohle ještě jednou zmíním v další epizodě, která vyjde nejspíš 11. anebo 12. což už bude vlastně lore epizoda, ve které si povíme něco o Argusu, jelikož je cesta na Argus, čeká nás spoustu věcí okolo démonu a podobné věci, takže víte co, Vovko? A jsem si jistý, že to uvidí mnohem více lidí, tak to tam ještě jednou zmíním. Já ale doufám, že se vám tenhle menší vlog líbil, doufám, že jste to pochopili, doufám, že nevypadám jako úplný čurák, že to není úplný cringe a uvidíme se v další epizody, takže zatím se mějte a see ya! Doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud jo, můžete zanechat like a pokud jste zde nový, můžete dát sub, jelikož vydávám nové video každý den anebo obden, tak tedy můžete zanechat dislike a napsat do komentáru, co se vám nelíbilo, co vám zlepšit anebo co vám točit příště. Takže myslím, že se uvidíme u další epizody a zatím.